Společnost Handl Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej bytové jednotky v osobním vlastnictví o dispozici 2+1 v Blansku. Byt o výměře 60 metrů čtverečních leží ve čtvrtém patře panelového domu s výtahem a nabízí světlou kuchyni s připojením na plyn, jehož využívá i domovní kotelna, která obstarává vytápění i teplou vodu v domě. Z kuchyně je přístup do koupelny, ale i vedlejšího obytného pokoje, v současnosti využívaného jako ložnice. Díky celkové domovní rekonstrukci je byt chráněn pěnovým zateplením a plastovými okny s dvojsklem. Pokoj je dále průchozí zpět na chodbu, ze které je vstup na samostatnou toaletu či do praktické šatny. Další dveře vedou do druhého obytného pokoje s přístupem na lodžii, jež byla roku 2016 zasklena posuvným systémem. K bytu také náleží sklepní koje a okolí skýtá dostatek parkovacích míst. Nabízí toho ale mnohem víc. Skvělá poloha kousek od centra města s autobusovou zastávkou za domem a přitom v obklopení lesů a zeleně. Ideální útočiště pro všechny, jež hledají klid a přitom chtějí žít městským životem či pracují v Brně, jež je od Blanska vzdáleno pouhých 19 kilometrů. Blansko je se svými 21 tisíci obyvatel významným městem Jihomoravského kraje. Ať už pro množství zajímavých míst a budov, či nádhernou okolní přírodu s vyhledávaným moravským krasem v popředí. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.